Naše reportéři mluvili s mužem, který prodal vrahovi jednu ze zbraní, se kterou šel do budovy Filozofické fakulty. Šlo o takzvanou luparu, tedy zkrácenou brokovnici. Podle námi osloveného experta si ji zřejmě koupil právě s úmyslem připravit se o život. Přitom, jak jsme se blížili už mezi k němu na ten ochoz, tak se rozhodl spáchat sebevraždu. Samozřejmě se to teďka šetří, ale vypadá to z našeho pohledu, že to byla ta brokovnice. A tohle by měl být konkrétní typ zbraně, kterou použil. Koupit si ji měl 12. října, tedy 2 měsíce před střelbou. To jsme se dozvěděli od muže, který mu ji prodal a z pochopitelných důvodů si přál zůstat v anonymitě. Je to krátká opakovací brokovnice kategorie B. Je to vlastně něco podobného, jako vidíme tady, kde to má vlastně jenom pažbičku před pažbí, ze kterým můžete jednoduše zapumpovat a přetáhnout vlastně náboj. A tím, že je krátká, tak vlastně má nevýhodu v tom, že do ní dáte poměrně málo nábojů. Prodejci ale tuhle zbraň moc nedoporučují. Právě kvůli tomu, že nemá dlouhou pažbu, není vhodná na sportovní střílení. Tyto krátké brokovnice vlastně jsou charakteristické proto, že si je vlastně zásahové jednotky oblíbily například na otvírání dveří, aby jim nepřekáželi na výstroji, že to na sobě nosí, anebo gangsti, kteří si to schovávají vlastně pod kabát. Ale popravdě potom ta brokovnice, jak je krátká tak a nemá pažbu, tak znemožňuje mízení. A vlastně i když má krátkou potom hlaveň, tak nemáte dostatečný efekt na větší vzdálenost. Podle našich informací si masový vrah zakoupil v obchodě pouze jednu konkrétní zbraň a pár krabiček nábojů. Možná se tak snažil vypadat nenápadně. Dohromady jich totiž legálně držel 8. Podle prodejce zbraní nebyl ničím podezřelý, nebyl jiný než ostatní klienti. Obvykle si tuhle zbraň kupují lidé na ochranu domova. Dá se do ní dát gumové střelivo, které zneškodní, ale nezabije. Vrah měl ale jiný důvod. Je to spekulace a moje teorie, která teda se završila tím, že ji použil při sebevraždě. Tak byl právě ten důvod, protože brokovnicí má daleko větší jistotu, že ta sebevražda bude dokonána správně a právě proto krátkou, aby mu to šlo dobře. Možné ale je, že se inspiroval u jedné z největších zahraničních tragédií. Ve chvíli, kdy jsem viděl tu brokovnici, tak mě hned napadlo, že stejně jako kopíroval třeba vraha Kaliboru, tak v tento moment mě vlastně naskočila vzpomínka na Columbine School v Americe, kdy vlastně ty vrazy použili dokonce dvě brokovnice stejného typu. Už v úterý by měli policisté o celém případu masového vraha zveřejnit nové informace. Matěj Rychlý, CNN, Prima News.